Světe, ta naše slečna. Aničko. Josefku, že já zapomněla dole zamknout. Bylo dokořán. Není divu, nevím kam dřív. Víš co, ty kytky dej tamhle do čbánu. Myslíš, Aničko, že se budou slečně Teresce líbit? Ale budou. Stejně jako ty, které si ji přinesl včera, předevčírem a předpředevčírem. Ani si k ním nepřivoní. Tak myslíš, že nemám vůbec žádnou naději? Co já si myslím, na tom ti přece vůbec nezáleží. Já jenom vím, že naše slečinka počítá s jinakší partií. A že bys jí měl pustit z hlavy. To se ti lehko řekne. Josefku, co pak neznáš jiné děvče, kterému by ty tvoje pugéty udělali opravdovou radost? Znám jenom slečnu Teresku. A tebe? No, no a? Co? Ty se tu vybavuješ, ještě není prostřeno. Tereska není oblečená, už dávno jí máš kulmovat. Josefek si jenom přišel pro objednávku na pondělí. Přinese nám karfiol a mladou mrkvičku. Jenomže už nějak moc dlouho u něho nakupujeme na dluh. Ale ne, to já rád počkám. A co by si čekal? Naše milost paní je uznala. Moc dobře ví, že takovou zeleninu jako ty nemá žádný zahradník na malé straně. Co bysme si počali, kdyby si k nám přestal chodit? No tak si sepsal, co mu dluhujeme a v pondělí to dostane. To snad ví, že u nás nemůže o nic přijít. Ano, milost paní, poroučím se, ruku líbám. Zbohem. A vida kytka, ta se nám hodí. Dáš ji na piano. Doufám, že si ji nebude počítat. Žádnou jsme neobjednali. Jen se nebojte, milost paní. Já už mu vysvětlila, že si slečna Tereska na pugety od obyčejného zahradníka nepotrpí. Tak s tím snad konečně přestane. Jenomže potom už hold nebudeme mít na pijáně žádný kytky. Protože kavalíři, co k nám chodí na dýchánky, žádné kytky nenosí. Nebuď drzá a nedovoluj si. Buď ráda, že jsme se tě ujali a že máš tak dobré místo. Až se Tereska vdá, ještě si rozmyslíme, jestli si tě necháme. No, jestli si bude slečinka tak dlouho vybírat, tak se vyhazovu bát nemusím. Jenomže potom už vám nebudu k ničemu, budu mít revma a dušnou nemoc a nedoběhnu ani na malostranský rynek. Mluví s tebe bledá závist, že si naše dceruška může vybírat. A to teda může, zatímco o tebe nezakopne jediný mládenec. Já slečně Teresce nic nezávidím, milost paní. Nepovídej, taková zrzavá a pihatá holka má co závidět. Zapni mě. Dáš ten krajkový ubrus a nezapomeň na ubrousky. Až panstvu naléš kávu, tak zmiz do kuchyně přidávat. Už budu sama. No. A teď utíkej nakulmovat a oblec Teresku. No. Vem si čistou zástěru. Jen si berte, když vám chutná. Chutná, jako vždycky. U vás je všecko tak novo. Ale, jako v hraběcích domech. Vy chodíte na návštěvu do hraběcích domů, milost paní? Povídejte, jaké to tam je? No, můžu vám říct, děvenko,
že takové domy se neobejdou bez našeho zboží. Žádná trachtace nemůže být bez naší šunčičky, párečku a taliánku. Naše taliánky mají hrabata a knížata ze všeho nejraději. Veď, Floriane. No, no. No a naše pusinky a kremrole. Na ty jejich bály se chodí jenom kvůli našemu cukrovíčku. Víď, Bedřichu. Jistě, mama. Ale nejraději by nakupovali za polovic. Tak mají hluboko do kapsy. No ne. Ale ano, milost paní. Co se člověk všechno nedosví, to dělají na oblesu, pěšky ani krok. A na ulici je plno koňského dupotu, že se tu večer ani spát nedá. Spát nemůžete, protože se na noc přejídáte. Tak to nesvádějte na hrabata a knížata. Tresko, zahraj nám na piano tu hezkou skladbičku. A některý z mladých pánů, nebo oba, ti můžou obracet noty. Ano, prosím. Teď zrovna se mi nechce. Ta vaše Tereska je let taková svá, že? Tak jsme ji také vychovali, aby byla svá. S nějakým řezníkem nebo cukrářem já se nezahodím. S tím tedy nepočítejte. A už mi sem ty hokynáře a kramáře nevoďte. Ale jednou se přece musíš vdát, Teresko. Vdám se za nějakého hraběte nebo knížete. Neslyšela jsi odpoledne, že ti lidé jsou skoro na mizině? To bys to kytla. Vy si taky dáte všecko nabulíkovat. Vsadím se, o co chcete, že ani jedna z těch vašich milost paní ještě nikdy nebyla v hraběcím domě. Pošklebuj se. Ale moc rádi by taky měli modrou krev. To není jenom tak. Vdát se do šlechtických kruhů. To se hned tak nikomu nepodaří. Takže já jsem podle vás jen taky někdo. Bože, dítě, takové krásné sklo. Já to slepím, milost paní. No, to jste celý vy. Věčně budete škudlit, slepovat hrníčky, oblíkat mě do šatů spíchnutých po domácku a držet si jednu hlasinou služku. Co koukáš? Když se ti to nelíbí, můžeš jít. Kde pak bych sehnala tak dobrou služku? Po druhé bychom už takové štěstí nemuseli mít. Tak běž, Aničko, a přines slečně Terese obkládek. Není dobře. Pojď, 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 holčičko. Sedni si na chviličku tak a dej si nožičky nahoru. To tě uklidní. Nic mi není. Já ti skočím dolů udělat nějaké prášky. To by se vám hodilo. Zmizet v té vaší lékárně. Práškama a mazáním kurírujte išia s těm svým malostranským babkám. Ale mě zařiďte, abych byla zvaná na plesy do všech paláců, co je jich tu kolem. A pamatujte si, nikam jinam, než do vyšších kruhů se nevdám. No co? Vlastně má Tereska pravdu. No ne, proč by se nemohla stát hraběnkou? Krásná je. Na piano umí taky trochu německy a francouzsky. Některý hrabě by mohl 10 olíznout, kdyby ji dostal. Nejradši bych ji viděla tamhle u kaunicu. Měli bychom to k ní přes ulici. Tak dost. Počkáme si radši, až tu naši holku to blázení přejde. Jej, Danáčku. To nevím, jestli se dočkám. Koukej, Aničko. Viděla jsi už někdy takhle velikánskou svatojánskou mušku? Ale strejčku. Tak ne, svatojánskou ne. Udělám ti závoj, Natku. Chceš?
Až jindy, tetičko Rózo. Ale tohle! Tohle bude švanda! Koukej! Aňčko! Dobrý, ne? Kdybyste jim radši dali pokoj. Vždyť je to hezký, že se mají rádi, ne? Nejsi nemocná, holka? My se těšíme, až se zase zastavíš a trochu se povyrazíme a ty tu sedíš jako umučení. Tak co je? Ven s tím. Ale jestli se naše slečinka nevdá, dostanu asi výpověď. Na té strejčku. A netrhejte tolik, už nemám zelený nítě. Díky. A co ty s tím máš společného, jestli se ta lékárníkovic holka vdá nebo ne? Když ona si usmyslela, že si jinýho nevezme než hraběte nebo knížete. Nejdřív to vypadalo, že náš pan lékárník nebude slečně Teresce to její bláznění trpět, ale nakonec mě poslali do všech možných paláců, že prej u nás bude bál. Co já se nalítala a navařila. A nakonec stejně nikdo nepřišel. A teď je to moje vina, že slečna Tereska zůstane na ocet. Tak si to tak neber. Každý ví, jaká je Tereska rozmazlená fiflena. Tu si nemůže nikdo zamilovat. Zahradník Josifek by ji chtěl. Tak proč to slečně Teresce neřekneš? A můžete strojit veselku a bude pokoj. A proč bych to dělala? Stačí, že jí nastrkuju pugety, které jí Josifek denně nosí. Ani si jich nevšimne. Co by za to jiná holka dala, kdyby se o ní ucházel takový hodný a pohledný mládenec? No to je nějaký zamotaný. Tak Josífka Teresce nepřeješ. No taky by to bylo pro něj jenom za trest. Jenomže jestli se jiný ženich nenajde, tak to na něj stejně padne. No to ne. Vždyť vám říkám, že si slečna Tereska nevezme obyčejného člověka. Ale jestli neseženeme někoho vznešenýho, abych si hledala jiný místo. Tak se tu mějte hezky. Dobrou noc. To je ale bolavá. Holce, která je sama na světě a nemá nikde zastání, by bylo hanba nepomoct. Jenomže jak? Jak? Nejdřív musíme té lékárníkovic dračici obstarat ženicha. Pak bude na řadě Andulka. Zakoukala se do Josífka. A my ho k ním musíme trochu přistrčit. Rozumíš? Papej, Teresko, nebo ti to vystydne. Nechci. Nemáš horečku? Mám horečku. A mám. A jsem na smrt nemocná z toho, že moc dobře vím, jaký je dneska bál na Žofíně. Všechny lepší slečny už tam jdou z náruče do náruče. Jenom mě zas nikdo nepozval. Bálu je pořád dost a dost. Slyšíš, Teresko, půjdeš jindy. Tak pojď večeře. Ale kdy půjdu? Vy jste tak pohodlní a nešikovní, že mi nedokážete sehnat ženicha, kterého si zasloužím? Ani tu hloupou služku, která neumí pozvat hosty z vyšších kruhů, nevyhodíte. Radši se klidně zpete knedlíkama. Tak, abyste věděli, ode dneška nevezmu do úst ani sousto. A umřu vám. Jeminko, ta dítě, to snad ne. Jestli je to nějaká baba promazání, ať si Andula vyrazí dveře. Je tu nějaký vznešený pán, milost paní. Vznešený pán. Vznešený pán? Tak na co čekáš? Uveď toho pána a postav na kafíčko. Hrej! Slečno Teresko, jste ještě krásnější, než o vás říkali. Pardon, klaním se, milost paní. Pane lékárníku,
Dovolte mi, abych se vám představil. Hrabě Ohnivec ze Světlova, jméno mé. Doufám, že neruší. Ne, ne, ne. Neposadíte se. Nepřišel jsem k vám vysedávat, krásná slečna. Přišel jsem vás pozvat na ples do svého paláce. Doufám, že mé pozvání neodmítnete. Ne, ne, ne. Když tedy souhlasíte, můžeme jít. Ale to snad... Nedáte si kafíčko, nebo nemáte hlad? To víte, chvilku to potrvá, než se Tereska převlékne. Slečně to sluší i tak. A na jídlo já nemám pomyšlení. Mimochodem, v mém vznešeném domě se tabule pod pokrmy jen prohýbají. Máte ráda ohnivé jazyčky, má drahá? A jak? Je to moje nejmilejší pochoutka. Tak to si musíme pospíšit, aby nám nevystydli. Těšilo mě. Moment. Moment, moment. Ten chvat se mi nechce líbit. Jak pak jste se dozvěděl o naší Teresce? A kde pak máte ten svůj vznešený dům? Hádám, že to v Praze nebude. Všechna hrabatá knížata tu přece známe. Snad mi ten ples nechcete zkazit, tatínku? To byste ale byl. No, klidněte se, má drahá. To já jsem na vině, že jsem tak netrpělivý. Už abych se s vámi otáčel v kole. Ale když mi pan lékárník nedůvěřuje, nezbývá mi, než abych se poroučil. Ne, ne, ne. Já chci jít s vámi. No snad jsem toho tolik neřekl. No tak si běž, holčičko, když tě pan hrabě sebe. Ale maminka ti bude dělat gardu. Jistě, to se dá zařídit. Když dovolíte, madam, pošlu pro vás zvláštní kočár. Počkáte na svoji matinku, má drahá? Nebo vám mohu nabídnout cestu na svém ohnivém oři? Ano, na ohnivém oři. Viděla jsi? Jo. Zmizeli jako pára nad hrncem. Tohle to je mi nějak podezřelé. A ten pokoj pořád. Takový člověk a hrabě k tomu. Můžeme si gratulovat. No, jenom abych to stihla, než to bude ten kočár. Andulo, ohřívej kolmo! Kdo ví? Třeba ta naše holka konečně udělá štěstí. Že je nějaký vznešený dům, o kterém jste mi povídal? Tahle díra beze všeho? Můj ty světe, já musím mít vysoko, že se mi z té výšky dělá na nic. Tak, v téhle komoře, kde není ani kanapíčko a kde táhne jak na výdrholci, já už nebudu ani minutu. Okamžitě mě vraťte mamince a tatínkovi. V jeden lháři. No? Aspoň něco. Ale už bylo toho žertování dost. Odpouštím vám, že jsem nejela na žádném ohnivém oři, ale letěla jak na čarodějném koštěti. Ale teď už bych byla ráda na vašem zámku. Chroupala radši klepítka a šla z náruče do náruče. Zavřu oči a až je otevřu, ať je to všecko tak, jak jste mi slíbil. Tak to ne! Povalovat se mi tady nebudete. A tancovat můžete začít hned. Je třeba vysvíčit pavučiny a tak dále. Co na mě křičíte? Vy ošklivý člověče! Tak s lidmi já nemám nic společného. Pro pána, komu se to naletělo?
takhle zrovna nejste. I když byste si to zasloužila. Zavolejte si ty oníčky zpátky, nebo uhořím! Jen se nebojte, nic takového se vám nestane. Vás já budu potřebovat. Budete mi sloužit. Cože? Já abych vám dělala služku? Na to jste si měl odnést naši zrzavou Andulu. Já jsem něco víc. Pojďte mě pořádně rozhoupat. Jak myslíte, tak se zase ohřejete. Ne. Ale teď si zapište za uši, že jsem si nevybral zrzavou Andulu, ale vás, právě proto, že vy jste něco víc. A dost řečí! Au, to pálí! Hodného nepálí. Večeři mi uděláte ohnivé knedlíky. Vařit neumím. A ani se mi nechce. Nechce? Tak dobře. Zkusím to. Ale hned zítra mě vrátíte domů. To se teprve uvidí, kdy to bude, jestli to vůbec bude. A hoďte sebou, začínám mít velký hlad. No, to se vám teda povedlo. Pořád nic a najednou taková událost. A co pak píše Terezička? No, co by psala? Má líbánky, je šťastná a na nějaké psaní nemá čas. No, hlavně, že jste se ženichem spokojeni. No, to tedy jsme. Má vybrané chování, no bodejť ne, je to taky hrabě. Terezčino věnu ani nechtěla na rukou vynosí. A že jste tu svatbu odbyli tak potichu. Byla tam, anebo tady? To právě no to není tak důležité. A jsou si svoji, kde jsou si svoji? Hlavně, že jsou šťastní, my se jim do toho nepleteme. No, ať už je to jak chce, můžete být rádi, že máte tu svou Terezičku pod čepcem. Kdo by si to byl pomyslel, že se vám to přece jen povede? Na breč. A už je sem nezvy, babi princ Metálový. Jeminko, to já je nepozvala. Co pak můžu zavřít dveře před nosem? To by nás roznesli po celé malé straně. Ale že nám závidí, viď? A to tady mají co? Že nevíme, kam se nám Tereska poděla? Že jsme jí svěřili neznámému člověku? Ale já to nechtěl, to ty jsi mě přemluvila, abych ji poslal na nějaký bál. Já jsem ta špatná. Jo. Když pro mě do dneška nepřijel ten hraběcí kočár, kdo jiný než ty si s tím měl něco udělat? No tak dobrá, tak pošleme Andul, aby oběhla všechny ty zdatné chlapce, cukrářské a uzenářské. Však se u nás něco nasvačili. Tak ať se vydají hledat naši Teresku. Co pak to jde, když se zrovna před chvíli jejich matinkám vychloubal, jaké naše Tereska udělala štěstí? Krucinál, tak co vlastně chceš? Tak dobře, ať máme ostudu. I když se dovíme, jestli je naše Tereska v pořádku. A naši... Co pak to je? Už zase lenočíte! Neřekl jsem vám snad, že dnes večer budu mít chuť na prskavky s ohnivým čodo! Vaše prskavky mi můžou být ukradené. Už mám od toho ohnivého vaření puchýře na svých krásných a jemných ručkách. Jste si třeba chrousty. A rychle vstyk! Kde si to?
Když nechcete vařit, budete umývat podlahu. Byl jste mi s tím drhnutím na záda! Už jednou jsem řekla, že vám žádnou služku dělat nebudu. No vidě, tak vás přeci jenom napravím a budu od vás mít konečně pokoj. Tak dost! Už by stačilo! Ale teď bych si ráda trochu odpočinula. Jo. No. Na co teď myslíte? Myslím na to, že je to u vás docela pěkné. Neříkejte. A taky mě napadlo, když mě tady tak dlouho a dobře hostíte, že bych vás měla na oplátku taky pohostit. I mě? A jak? Jestli pak byste neměla chuť na nějaké lidské jídlo? Co třeba zadělávané kapustičky, nebo smažená kuřecí prsíčka, nebo jablka v županu? Měl jsi tam takovou malinkatou jiskřičku, aby vám nepropálila límec. Tak bych vám mohla udělat flambované palačinky. Ohně to vy rád, vidíte? No jo, to jo, to by se dalo zkusit. Zítra mi ty věci uvařit, až se vrátím ze služby, ať je to tak. Jenže, můj drahý, na vaření takového jídla je třeba nakoupit. To nestačí jenom šup sem, šup tam a lítají ohnivé nudle do talíře. Když nebudu mít nakoupeno, nikdy ty dobroty neochutnáte. No, pro mě, za mě nakoupit se třeba může. A kdy? Až to bude, tak to bude. Jestli to vůbec bude. Tak oni tě ani nepustili, da? Nepustili, milost paní. Ani u pusinku, ani u čtyřlístku. Mladí páni nechtěli ani slyšet o tom, že by měli jít hledat naši slečnu Teresku k nějakému hraběti ze Světlova. To je ale rána. Co teď? Lucina, dávno padla sedmá večer, to nikde. Takový nepořádek si nezmykejte. Nekřič! Kvůli jídlu vyvádíš! Ale že nikdo nechce zachránit naši Teresku, to tě nezajímá. No proč by mě to nezajímalo? Lucina, Andule, jak to bylo? Oběhla jsem všechny ty mladé pány, kteří k nám chodili na svačinky, ale dělali, že si ani nemohou upamatovat, kde bydlíte. Natož, aby si vzpomněli, že máte nějakou slečnu Teresku. Cože? No to je ale trsost. A co ten zahradník? Jak pak on se jí jmenoval? No nosil nám zeleninu a Terese kytky. Byl do ní zamilovaný, ne? Josefek. Josefek už k nám nechodí, milost pane, ale jestli myslíte, tak... Tak to teda, ne, ten nesahá Terese ani po paty. A my jsme pořád ještě někdo. Dáš do novin, že tomu, kdo najde naši Teresku, dáme zlaté hodinky po pradědečkovi. No. Neříkej, že to neudělám. Kdybys nebyl takový lakota a hned vyhlásil, kolik dáš Teresce věna, už dávno mohla být dobře provdaná. Ne. Ale teď ty hodinky dáš. Ty dáš všechno, oč si tady její vyspoveditel řekne. Nedám. Dáš. No tak dám, když teda chceš. Ale lacinější by bylo poslat pro toho zahradníka.
Vstáváme, můj drahý. Nebo přijdeme pozdě na trh a bude vyprodáno. Co si to dovolujete? Vy mě nemáte co budit. Odpusťte, můj drahý. Kdybych věděla, kde jsou nějaké peníze a kdybych odtud trefila, nechala bych vás klidně hajat. No. Jenom mě odešlete k nám na kampu. Tam se totiž nejlépe nakupuje. A můžete zase spát. A až se probudíte, budete mít navařeno těch nejlepších lidských dobrot, které jsem vám tohle naslibovala. Tady máte. A šetřit nemusíte. Ale přece nepůjdu nakupovat v těchto uválených šatech. Co když potkám? Hraběte kolovrata. Nebo... Turn taxise, co by si o mě pomyslel? Udělejte mi krásné šaty podle nejnovější módy. To nebude třeba. Uděláme to tak, že vás nikdo nepozná. Pro jistotu vás doprovodím, aby vás náhodou nenapadlo utíkat. No tak si tu nakup. Moment. Jenom si vás trochu pojistím. No tak, necukejte se mnou. A s tím nákupem si pospěšte. Když nechce slečnu Teresku jít hledat žádný z těch mládenců, o které tak stála, nevím, proč bych to měl dělat já? Ale vždyť ty si naši slečnu Teresku miloval ze všech nejvíc. Málo ses mi v naší kuchyni navzdychal, že bys ji nosil na rukou. Víš, Aničko, já už jsem z té lásky ke slečně Teresce vyléčený. Dneska už vím, že jsem ty své pugety nosil na špatnou adresu. No, že ti to konečně došlo, Jozívku. Přijďte zítra, babi, už máme vyprodáno. Tak vidíte, ani nakoupit neumíte. To jsem to s váma chytil. Tak řekneš mi už konečně, Jozívku, komu teď budeš vátat ty svoje voňavé pugety? Už je to na spadnutí, Aničko. Asi si vezmu Baruško do Měšťánku. Tak ta se ti líbí. No, určitě není tak hezká jako slečna Tereska a možná ani tak hodná jako si ty. Ale vypadá to, že by mě chtěla. Tak ti přeju hodně štěstí. No konečně. Dobrý večír. Copak vy se mnou nemluvíte? Neříkej, že nevíš proč. Jen máš tu lékárníkovi z fiflenu z cesty, ani se nezastavíš. Tak jsme uražený. Jo. A jak pak to víte, že je naše slečna Tereska fuč? No dovol. Tobě přece nemusíme vykládat, že nadpřirozené bytosti se dovědí o všem, co se kde šustne. Zvlášť o věcech, na kterých jim velmi záleží. A které by se bez nich třeba ani nestaly.
že mě to nenapadlo hned. Tak vy v tom máte prsty, že naše slečna Tereska je fuč. Poslyšte, kam pak jste jí zašantročili? Co se čertíš, zrovna ty bys nám měla být vděčná. Málo se tě ta slečinka nasekírovala, tak má, co si zaslouží. Snad jste ji neutopili ve Vltavě, strejčku. Ale co tě nemá, holka? Já už přece dávno nikoho netopím. Tak co jste s ní teda udělali? No, přemluvili jsme jenom ohnivce, aby jí trochu napravil. To je celé. No jo, ohnivec. Chudák slečna Tereska, ta asi teď zkouší. Ty si s tím lámat hlavu nemusíš. Ať byla slečna Tereska jaká byla, pomoct se jí musí. Kde pak ten váš ohnivec bydlí? A k čemu ti to bude? Podívej, Aničko, ohnivec musí Teresku napravit. To chce čas. Tak vy mi to nechcete říct. Dobře. Tak já si teda pomůžu sama. Ale řeknu vám, trestat nedobrotu ještě větší nedobrotou, z toho se nic lepšího nemůže vyklubat. To jsme se dočkali v děku. Ale přece jen se mi líbí, jaká je ta Anička hodná holka. A to jí právě bude na škodu. Jsi mě našla. Já vím. Vy byste asi radši, aby vás našel některý z vašich bohatých nápadníků, ale... Ale, Aničko, vždyť já už vím, že o mě nikdo nedbá. A že ani zahradníkovi Josívkovi už nestojím za to, aby mě hledal. A jak pak to všechno víte, slečno Teresko? Pamatuješ, Aničko, jak byla dneska na trhu na kampě taková stará a ošklivá bába? S brýličkama? Tak to jsem byla já. To, co jsem tam slyšela, ti nemusím povídat, viď? A představ si, že mě ten kruťas ohnivec už nechtěl proměnit zpátky na Teresku. Pro pána. Udělal to teprve tehdy, když se mu tamhle z toho okýnka vysypala plnou bedničku jeho jiskřivých ohýnků. Ale to jste moc dobře udělala, protože právě ty ohnivé jiskřičky, které padaly z věže, mě k vám dovedly. Jenomže kvůli tomu mě zašněroval těmahle pálivejma motouzama. To je toho... Tak je rozvážeme. Pozor, Aničko, ať se nespálíš. Ale jděte, slečno Teresko, ty provazy pálí míň, než hrnce na plotně. Bane, to jenom tebe nepálí, protože hodného nepálí. A ty jsi moc hodná. Aničko, děkuji ti, co jsi pro mě udělala. Tedy klobouk dolů, slečno Teresko.
Vy jste ale krásně napravená. Tak pojďte, za chvíli můžete spát ve své posteli. Ale jak pak by to bylo možné, když jsem tak daleko od domova a nevede odtud žádná cesta? Na tahle díra plná kouře, do které se bojím skočit. Ale co to povídáte, slečno Teresko? Jste na mostecké věži. Stačí se běhnout ze schodů a jste doma. Co? No ne! Teda tohle vědět, že jsem unešená takový kousíček od domova. Mohla jsem mít nešťastná trochu míň. To máte jedno, víc nebo míň. Hlavně, že to máte za sebou. Tak pojďte. Snad jenom zdá. Co děláte v kuchyni tak brzy ráno, slečno Teresko? Hm? Škoda, že jsem nemohla udělat k snídaní bábovku. Ještě se tu tolik nevyznám. Moc často jsem do kuchyně nechodila. Podej mi košíček s chlebem, Aničko. No. Tak. Ne, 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 dej to sem. Ty mi jenom otevři dveře. No. Prosím. Děkuji. Tak tohle to tu ještě nebylo. No. Ale vypadáte, jako byste neměli vůbec radost, že jsem se vám vrátila. A snad vám ani nechutná snídaně, kterou jsem vám vlastnoručně uvařila. Ale proč by nám nechutnala? Jenže všude jsme rozhlásili, jak ses dobře vdala a ty se vrátíš bez manžela. Taková ostuda. Kdo si tě teď vezme, abychom hanbou ani na ulici nevyšli? To tedy nevím proč, když můžu klidně dělat vdovu. Ale to vám řeknu, že teď nevím, jak překousnout to vaše uvítání. Kdybyste věděli, co jsem vytrpěla v tom ohnivém doupěti, tak byste si mě jinak hleděli. No, jenom nepláč, holčičko, jsme rádi, že tě zase máme. No to víš, musíme myslet na všechno. No nic, snad se na to zapomene. A ty se pak můžeš i jako vdova dobře vdát. Kde pak? S vdáváním už na mě nechoďte. Z toho už jsem vylečena. Jdu se přeptat, milost paní, jestli bychom dneska neměli udělat něco slavnostnějšího k obědu. Skočila bych na trh pro čerstvé kuřátko. Co myslíte? Ne, ne. Nakoupit půjdu já. Až se vrátím a uvařím, vyperu ti tohleto ušmudlané fyží, maminko. A vy si, tatínku, sundejte tu vestu. Máte ji pěkně pobrindanou. Potřebuje mídlo jako sůl. Ale co zbyde na mě, když slečna Tereska všechno zastane? No to je pravda. Zbytečnou služku si držet nemůžeme, to dá rozum. Nedá se nic dělat, zrcavou Andulu budeme muset propustit. Andulo, máš výpověď. Ale něco byste jí snad měli dát, když mě vysvobodila. No smůla je v tom, Teresko, že jsme tu cenu za tvoje vysvobození ani nestačili vyhlásit. Tak rychle tě Andula přivedla zpátky. Takže i kdyby chtěl zlaté hodinky, po pradědečkovi ti darovat nemůžu. Ale to přece Anička ví, že by to žádnopádně nešlo. Ale něco by dostat měla. Dám ti šaty, ve kterých jsem byla zakletá u ohnivce. Budou ti slušet. Děkuju. Nechci. Od vás už nechci vůbec nic. Čím je člověk uznalejší a hodnější, tím víc si na něj lidi dovolujou.
Chudák holka. To jsme jí ale pomohli. Přikrejí, ať nám nenastydne, paná Rosa. Já to říkala, že na tu svou dobrotu jednou doplatí. Co teď s ní? Je, koukni, Rozo. Už se sem žene ohnivec zaspívat nám tu svoji ohnivou písničku. Vám říct, že mi tu slečnu Teresku někdo vyfoukl. A protože nikdo jiný než vy dva nevěděl, kde ji ukrývám, tak kápněte božskou, co to znamená! Nekřič, ohnivec! Je noc, lidi chtěj spát. Nic mě tak nedokáže rozlobit jako nedodělaná práce. A tu máš! Ta neskorcená slečna Tereska je fuč. A vy dva v tom máte jistě brzdy. Bludička Róza. Ani Hastrman Pentlička za nic nemůžou. Nezlobte se na ně. To já jsem si pro slečnu Teresku sama došla. Já vím, asi jsem to neměla dělat, protože tak docela napravená ještě není. Já nevím sice, co jste zač, ale to vám pěkně děkuju. Překazila jste mou záslužnou práci, ke které jsem se uvolil jen na naléhání tady svých přátel. To oni vám řekli, kde přebývám. Ne, ne. Já sama jsem si všimla, jak kolem Mostecký věže lítají ohnivé jiskry. A kde jsou jiskry, tam přece musí být i ohnivec, ne? Máte pravdu. Tolik ohnivé síly, jako na slečnu Teresku, jsem ještě na nikoho nevyplýtval. A víte vy vůbec, co může taková nedonapravená ženská napáchat špatnosti? Vy byste zasloužila! Nekřič na ní, ohnivec! Však ona jí slečna Tereska už za to svoje vysvobození pěkně poděkovala. Ani slovíčko za ní nestratila, jo, když jí lékárníkovi vyhodili ze služby. No, kam teď chudák Anička půjde? No? A to já bych si zase snadno našla jinou službu. Třeba zrovna v hospodě u Měšťánku, když si Josefek bude brát barušku. Ale u lidí už se mi sloužit nechce. Tak on se ten zahradnický bude ženit? Holka, ty máš smůlu. No a co? No co, prosím. Tím by to chytla. Hned je zamilovaný, hned je zase odmilovaný. Co se navzdychal pro slečnu Teresku a bác? Už má jinou. Jen se neboj, Aničko, však ty potkáš ještě lepšího mládence. To bych nesměla být tak ošklivá. Kdo vám nakukal takový nesmysl? Všechny nejkrásnější Ruselky, kterých bývala plná Praha, měly zrovna tak hezké oči a zářivé vlasy jako vy. A na ty oči a vlasy utancovali každého mládence, kterého si vybrali. Dodnes se po nich ženské opičí a barví si vlasy, aby je měli jako oheň. Je to teď velká moda. Myslíte? Můžete to vyzkoušet. Udělal. Ty zbrkloune jeden, vždyť se si ani nezeptal, jestli to chtěla. Ale mně se zdá, že se mi to bude líbit. Tak vidíte, že jsem udělal dobře. Teď bude šťastná. Aspoň něco se mi povedlo. Thank you.
je dost, že se ukážeš. Kde pořád lítáš? Holka, takhle by to nešlo. Staráš se o všechno možný, sbíráš všelijaké psy a kočky. A jak je to dlouho, co jsi si neodtancovala ani jeden rusalčí taneček? A komu bych tady asi měla křepčit? Milencům, kteří jsou do sebe tak zakoukaní, že zakopnou leda o strom? Nebo těm dětkům, kteří tudy klopítají z hospody u měšťánků? Místo, abys byla vděčná, že nemusíš stát od rána do večera u plotny a že na tebe nikdo nekřičí, budeš si stěžovat. Řeknu vám, tetičko Rozo, tenhle ten rusalčí život pro mě není. Zamilovat se do rusalky, to už nikoho nenapadne. A já tady běhám bosá, místo v posteli spím na stromě. Dejte mi pokoj. Hned teď běžím za ohnivcem, aby mě zase odčaroval. Ten je na to malej pán, má milá. Cože? Chcete říct, že už nikdy nebudu člověkem? Tak to se radši utopím. Halt! Už ani krok! Ty máš ale nápady, tvůj. A co mi zbývá, strejčku? Bejt navždycky rusalkou, to se přece nedá vydržet. No, něco by se přece jenom našlo, viď, Rozo? Jenom jestli si s tím bude umět poradit. Ať je to, co je to, udělám všechno. Jenom mi už rychle řekněte, co to je. Když tě bude mít někdo doopravdy rád a taky ti to řekne, máš vyhráno. Tak to jsem v koncích. A tak snad bys, holka, neplakala. Co ty víš, komu se za tu dobu, co jsi zmizela z lidského světa, rozsvítilo v Makovici? Komu chybíš? A kdo by tě rád popadl do náruče, jenom kdyby věděl, kde tě je konec? Myslíte? Já vím, já na vás pořád jenom věším svoje trápení. Ale už nebudu. To vám slibuju. Dobrou noc. Snad jí to konečně došlo. Taky se mi zdá. Koření! Pojďte si rozhodit! Pojďte si koření! Pojďte si koření! Koření! Zdravíčko! Pojďte si koření! Pojďte pro koření! Pojďte pro koření! Tak takovouhle zeleninu bych nedala ani králíkům, Jozífku. Nadej mi od všeho trošku. Hlavně, že to bude laciné. Dost. To bude zas čištění a obírání, už mě to nebaví. Když si vzpomenu, že teď dělám doma služku, nejradši bych se neviděla. Ale to by bych vařila ráda. Však já si dobře pamatuju, jak jsi mi nosil kytky. Dělá to 5 krejcarů. No, no, jen se nenafukuj. Však já ti dvakrát říkat nebudu. Jo, a kdybys náhodou potkal zrzavou Andulu, taky vyřiď, ať se k nám rychle kouká vrátit. Kdybych Aničku potkal, nic takového jí říkat nebudu. Tu bych jedině poprosil za odpuštění, že jsem ty kytky nosil vám, slečno Teresko, když si je zasloužila ona. A taky je mi líto, že jsem si jen na chvilku myslel na Barušku od měšťánku. Ona se vám totiž podobá jako vejce vejci. Cože? Ty mě budeš přirovnávat nějaké Barče od měšťánku? To si nedovoluj takhle mě urážet. Abys věděl, už to by na žádný nákup nikdy nepřijdu. To nebude zas tak velká škoda. Jozífku, jestli se nedočkám tvého vyznání, tak mě už nikdy neuvidíš. Jde to se mnou z kopce. Pořád slyším ten nejmilejší hlas, ale zrzavou Andulu tu nikdy nevidím. Co já bych za to dal, kdybych jí mohl říct, že bez ní mě netěší svět. Vždyť já se pro ní utrápím. Už se z mě stal ten nejhorší zelinář na Malé Straně.
vysvěte. Já se snad nedočkám. Ale patří mi to, že jsem jí včas nedokázal říct, jak ji mám rád. Ale trvalo ti to, Josívku? To se mi snad jenom zdá. Pojďme ho na Josívku. Ať nám to naše štěstí někdo neuhrane. Nebyla to ta zdrzavá služka od lékárníků? No to se povedlo. Slečna Tereska chodí s košíkem po nákupech a ta pihlatá holka už má ženicha. Nemůžu říct, že bych to lékárníkovům nepřála. Mířili vysoko a teď to mají. Vemte na to jet, že o tu jejich Teresku už žádný pořádný mládenec ani nezavadí. No po, ještě kousíček. Budou se ti líbit. Hastrman Pentlička na tebe takhle zamračeně koukne, ale neboj se, to on jen tak přísně vypadá. A bludička Róza, ta je taky moc hodná. Ne, aby se spolekal, až se takhle roztočí do kolečka a udělá ze sebe bludný světýlko. Radši bych se vrátil, Aničko. Stejně tu nikdo není. Chovali se. Někdy to tak dělávají. Tričku, Hastrmane. Bludičko, Rózo. No tak se ukažte. Zrzavá Andula se vám dneska vdala. Nechtějí mě vidět. Tak pojď. Podívej, ohnivec zase zaspal. Musím ho skočit probudit, než světlo docela zhasne. Takovéhle nepořádky nemám ráda. Ty se teď starej o lidské nepořádky. Ohnivce, Hastrmany a bludičky nech být. Nemají s námi nic společného. Ba ne, Josívku. Kdyby jich nebylo, nevěděla bych, jak je krásné být člověkem. Já na ně nikdy nezapomenu. Řeknu vám, ta zrzavá holka, ta mi zůstane v srdci. Mně se po ní taky bude stejskat. Na jejím štěstí jsme se podepsali. A teď už jí musíme jít z cesty. Dobrou noc. Dobrou. Taky dobrou, ohnivec. Je zatraceně. Tak se mi zdá, že si Hastrman zase něco roztrhl. Nejspíš to budou gatě, měla bych mu je jít spravit. Aničko. Ale až budeme mít děťátko, budu mu o bludičce Róze, o ohnivci a taky o Hastrmanovi vyprávět. To snad smím. To se teprve uvidí, jestli budou věřit na pohádky.